Vypadá to, že fičíme, vypadá to, že jedeme a já vás vítám. Vítám vás na dalším pokračování našich dýchánků v souvislostech, prostě jednoduše v principu pěti pilířů zdraví a v principu funkčního dýchání, tak jak ho v jednoduchosti a funkčnosti a trvalosti, pokud možno, z hlediska toho života, jeho kvality, a vidím já a Peťka. Není to o tom, že prostě bychom říkali, že máme pravdu, jenom cítíme, že to prostě jednoduše dělá takovou jako jednoduše radost. Nějak to funguje, nějakým způsobem si to dělá prostě příjemnou cestu tím životem a blahodárně to funguje, co se týče nálady, co se týče samozřejmě toho nastavení, co se týče energie. No a člověku vlastně jako chybí právě v životě většinou, když je tam jako něco v nedostatku, právě ta energie, nálada, nějakým způsobem zdraví, ať už to fyzické nebo mentální. No a potom se to bortí prostě i vztahově, že jo, všechny ty věci tak nějak jako nefungují úplně dobře. Takže je prostě jako fajn se na to podívat z takového jednoduchého úhlu pohledu. A proto i dneska tady budeme vlastně řešit v souvislostech téma, proč se necháváš ovládat svou toxickou myslí a jak z toho ven. Jo, spoustu lidí může říct prostě jako, že tady toto jako se ho vlastně netýká, protože to prostě jako není nutno řešit. Jo, samozřejmě nic není nutno řešit, to je úplně nejlepší, když se řeší, nemusí nic, nechá se to takzvaně koňovi. No a potom to jako funguje všechno úplně nejlépe, což si řekneme, že bude jedna ze základních vlastně jako technik toho, jak s tou myslí vlastně nakládat. No a já jsem do facebookových skupin, jinak vás tady samozřejmě vítám všechny, a do facebookových skupin Pět pilířů zdraví a Zdravé dýchání nosem Butikov Oxygen Advantage dal vlastně pozvánku na toto vysílání a bylo to takové trošku jiné, protože jsme zjistili vlastně, že když tam dáváme vlastně odkaz na to, aby se vlastně ten příspěvek organicky nějak jako šířil, protože je fajn, jako ten Facebook samozřejmě, když jste komunita, nepoužíváte facebookovou reklamu, tak to prostě jako banuje, zakazuje to, prostě nezobrazuje to takovým způsobem, a tak je jako dobré to podporovat, proto jsem říkal, že ta aplikace, ta aktivní, ten aktivní přístup je fajn. Když jste tam psali vlastně ano na to, jestli přijdete na vysílání, tak vlastně to zase jsme zjistili, že to potom jako vyhodnocuje prý jako nějak, že jelikož ty odpovědi jsou stejné, takže to vlastně potom jako stejně jako neukazuje nebo co. Je to takové zajímavé prostředí, prostě jako funny. No takže jsme, jako jsem vymyslel úplně jednoduchou věc a tady se jako fakt pobavíte, prostě bude to takový start té naší mysli na tom začátku, protože jsem vlastně vymyslel, že bychom mohli udělat vlastně takový vláček slov pod tím příspěvkem, že by jeden jako začal, řekl by tam nějaké slovo, do komentáře by ho napsal a následně další člověk by vlastně řekl, nebo napsal do toho komentáře další slovo a že by se postupně z toho vytvořila věta. Jo, jako super nápad, že jo, prostě nevymyslíš. No a realizace dopadla takto, že já jsem teda potom řekl v těch příspěvcích, že na tom vysílání sdělím vlastně tu větu, která z toho vznikla. A spousta z vás tam vlastně potom psala pod ty příspěvky, že se moc těší na to, až se to bude číst, že to jako prostě bude fakt jako naprostá šupa. Tak máte pravdu, jo, jako fakt jako je to naprostá šupa. Já jsem si na sebe ušil jako fakt jako bič. Toto je věta z pěti pilířů zdraví, jo, kterou jste vy vytvořili. A budeme to aplikovat, budeme ty věci prostě fakt trénovat, protože je to super. A jako fakt jsem se jako, tak jsem se nachlamal u toho, tak jsem se nasmal, že prostě jako fakt stojí za to. A toto, prosím vás, přátelé, je věta ze Zdravého dýchání nosem Butejko Oxygen Advantage. To jste vytvořili vy. Tady ty dvě věty, které vlastně vaše mysl nějakým způsobem utvořila a které jsem řekl, že si tady spolu vlastně teďka jako řekneme, jako for, jako prostě jenom takovou jako věc ze srandy. Takže já jenom na začátek se představím. Pro ty, co mě neznáte, moje jméno je Pět pilířů zdraví. Je Rostislav Václavek, jsem zakladatelem holistického přístupu k sobě Pět pilířů zdraví skrze zdravé dýchání a funkční dýchání, otužování, mentální pohodu a mentální pohoda právě bude to téma, ten třetí pilíř vlastně těch pěti pilířů bude dnešní téma v propojení s těmi ostatními. Čtvrtý je vlastně to fyzické zdraví, práce s fasciemi
a HSS s hlubokým stabilizačním systémem a v propojení samozřejmě dechu. No a pátý pilíř práce s příjmem, ne tím finančním, ale potravinovým ve smyslu pustování, ve smyslu odšťavňování takového toho selského přístupu k sobě, jednoduchost, pestrost, sezónnost a lokálnost. A jenom připomínám těm, kteří jste vlastně v pustech, které začínají 22. To znamená, už ten další týden vlastně budou začínat. 18.5. vám přijdou přístupové údaje, jo, do programu Pusty v souvislostech, tak jenom ať víte, 18.5. to tam čekejte a prosím vás všichni, pokud možno, tam už to 18.5. prostě vlezte, protože vás tam čeká prostě jako spoustu věcí už připravených, než začne první vlastně workshop toho 22.5. Takže to je jenom pro pustaře, který se to týká. A druhá informace, říkal jsem, že to vlastně pustím na tomto vysílání jako sekundární věc, než se vlastně do toho tématu pustíme, a to je, jako vůbec samozřejmě ty věci prostě jako nechápete, jak se dějou, ale dějou se, jinak můžete jako klidně napsat, odkud tady jste, už tady prostě jako někteří píšete, tak samozřejmě odkud sledujete, zajímá mě to, protože z různých stran, světů, měst, prostě fakt jako je to úplně paráda, jako to sledovat, jako odkud všude, teď mi psali lidi z Korziky, že teďka přijedou, prostě se těší, že bychom se mohli v červnu prostě vidět, jakože tady na chvíli budou. Prostě je to paráda, jakým způsobem to funguje. Takže i ten online jako v něčemu prostě jednoduše může být dobrý. Ale co jsem chtěl říct je, že na dnešním vysílání jsem sdělil, že se bude ještě kromě jiného řešit termíny podzimních RUSAV. RUSAVy, tedy seminář, třídenní seminář cestou k sobě, který je face to face, probíhá vlastně v Hostinských Vrších, na Oneness Center, na takovém krásném místě s neuvěřitelným geniem Loci. No a já jsem měl vlastně jako v úmyslu dneska vlastně na tom vysílání vám vlastně předložit ty RUSAVy vlastně, na které bude možnost se přihlásit, jenomže vlastně jsme ráno, Peťka poslala mail těm, kteří se vlastně registrovali v předregistraci na RUSAVy vlastně e-mailem, a těch 5 RUSAV, vlastně 5 termínů, které vlastně jsem tam dal, což je maximum, to je top strop vlastně, co jsem schopen nějakým způsobem zabezpečit v září, říjnu a listopadu, tak se v podstatě vlastně téměř vyprodalo a kromě dvou termínů na tady tom odkaze 5pz.cz/RUSAVA1 zbývají vlastně poslední dva termíny, kde na jednom je, myslím, nějakých 7-8 míst, na druhém je nějakých, já nevím, 14-15, teď jako nevím, aktuální stav. Je to tam napsané každopádně, jo, prostě jako bude tam napsané, kolik tam zbývá těch míst a všechny ostatní už jsou prostě pryč, jo, všechno je to fuč, takže já se omlouvám, jestli jsem někoho uvedl v omyl, že vlastně jako tady bude čerstvá informace o RUSAVách. Je to vlastně dneska a my jsme vlastně slíbili těm, kteří se předregistrovali, že jim dáme jako příležitost první, takže ji dostali ráno, dneska v 6 hodin. A vám zbylým, což jsem slíbil vlastně ve skupinách, že bude dneska vlastně možnost jediná se na podzimní termíny vlastně toho semináře cestou k sobě přihlásit, je už jen na tomto odkaze 5pz.cz/RUSAVA1 a dva z těch tří termínů, které tam jsou bez muzikoterapie, tak ještě jsou v nějakém zbytkovém prostě počtu k dispozici a pak už prostě a jednoduše nebude nic. Takže na tomto odkaze 5pz.cz/RUSAVA1 najdete vlastně potom možnost se účastnit toho semináře cestou k sobě, kde se vlastně řeší úplně všechno. Za ty 3 dny vlastně je to takový ten systém toho 5PZ v kostce, ve smyslu funkčního dýchání, butejkotechnik, oxygen advantage technik, využívání vlastně chladové terapie vzduchem, vodou a v pohybu fasciální či aktivizace lymfatického systému, práce se dechovými fúzemi, dechová fúze vlastně delta, dechová fúze universa, takže rozšířené vědomí, poznat vlastně sebe sama, tak jak jste to někteří viděli prostě z těch videí, jako kde se tam ti lidi prostě ocitají trošku v jiné sféře svého samotného bytí a já. A to jenom díky vlastnímu dechu. No a samozřejmě s vegetariánskou stravou, nádhernou, úžasnou, prostě, kterou tam jako dělají, takže to jenom tady k tomuto, že jsem sdělil, že to prostě tady taky sdělím, takže vám to ještě jednou sděluji taktéž. A v této chvíli už můžeme jít tedy na ty vaše věty. Jo? Tak. Takže věta z 5 pilířů zdraví, kterou jste vytvořili v systému vlastně pod tím příspěvkem, kdy jste vkládali jedno slovo za druhým, zní.
Zdraví chce péči pravidelně nejenom jednou, ale ano, můžu, ale vždy je a všude smysluplně nasávat nosem energii života. Je pro mne paráda, super sledovat změna pohledu na zdraví, pokroky očima sledují srdce a zaměřím nosem jemně dýchat, to je bomba, být šťastný, být zdravý, tečka. Nějak té větě nerozumím, protože milovat je krásné, dýchání pomáhá na cestě, blahodárné slunce dnes méně vnímat, je více, mám to rád, když se hýbám bez bolestí, roste ve mně mozek, super téma. Dýchať pro lepší život pomalinku, dál bez spěchu a stresu, pomalu a jistě nadechuji, dýchám, sprchuji studenou vodou, chodím, mám 86, díky, Jarmila Vachová, kláním se, 86 letech, nádherná věc, to jsem tam jako dal jako vsuvku, protože Jarmilko, to je prostě nádhera. Svobodně dýchám dnes, Rostěvi díky, s láskou miluji studenou vodu, těším se na dýchanek a s větou to asi neklapne. Lenka Valterová, to byla tvoje vsuvka, Lení, takže to je jenom, co tam dávali lidi za vsuvky. Protože mi to prospívá, mysl často myslí pěkné hovadiny, úspěšně, veselá, půl zdraví, u toho relax. Sranda, ta věta je dost divná. Být v pohodě, konec věty. Dech, budu se těšit, tvůrce radosti méně je více, ano, mysl těšit se na večer, harmonie, ten Facebook, ale já do toho proniknu. Vzduch. V závorce Jan Krobo, takže Honzo, proniknul si i do vysílání. A poslední slovo tam bylo život, v momentě, kdy já jsem stihl ještě jako to dočíst. Takže to první věta, kterou jste vytvořili ve skupině Facebookové skupině 5 pilířů zdraví, která vlastně jako je tím systémem slovo od slova a ve zdravém dýchání nosem Buteyko Oxygen Advantage jste stvořili tuto větu s systémem, který jsme vlastně ten vláček slov sdělili. Takže je to vaše práce, takže si užijte, čtu. Rostia je radost, dělat radost, když úžasný Rostia probouzí aj napriek tomu sa můžeš jaro naučit, leto je hru zajímavé. Dovolená, chce se mi napsat ano, bez Filipes. Krásné, děkuji, povídání bude určitě ano, ano. Všem lidem ku prospěchu, uvolnění a spokojenosti a poslouchat jejich, tak teď se při čtení komentářů opravdu bavím. Závorce Lenka Filipenská. Dělat radost a dýchat nosom, dělám to jen pro sebe a moje zdraví. Ano, těším se, už se těším, hodně moc se těším. Dobrý zmatek, cílený, svěží elixír, tvůrce vědomý přístup, nám pomáhá být super buňky a být součástí zdravého celku v mojí mysli. Je chaos, bude, nastane pohoda, nová věta, tečka, to nevadí. Budu se těšit, je borec každý, kdo má to rád, se snaží, je radost dělat radost a je to super, jen klid a mír. Nezahalí, ano, budem pritom, úzkost zmizí rychle a je to nejkrásnější, jak když vyjde slunce. Všichni se těší, na rostě radost, je radost, roste s námi, když jsme venku a jemně dýcháme a u toho se usmíváme. Další pecička. Rostio, ty to dáváš schválně na dobu, kdy se hraje fotbal. Martin Hrabovský, to je jeho poznámka. Klid na duši tíká, tak to mě, to už je konec. Si uvědomí poslouchat pocity ano nad mraky, tak to je pecka. Jsem zvědavá na Rostio, až to bude číst Alena Štarlíková. Takže Alenko, děje se. Mysl si hraje, už se těším, listí, září, zelenou barvu, ano, pěkné téma, láska, pozitivně mysl. Tak, toť vaše tvorba. Dalo mi to zabrat, jenom to vypsat, jako prostě, jako fakt to, co jste stvořili, to, co vaše postupná mysl utvořila, takže děkuju moc za vaše vnímání vlastně toho, jak je možné utvářet, jak je možné aktivně tvořit a opravdu je to prostě super, když ta energie je, když funguje vlastně oběma směry a i v těch facebookových skupinách to potom dává smysl organicky, když se prostě jako ty příspěvky se nijak jinak jako nedají prostě zobrazit, jo, prostě je to, takže já vám jenom jsem moc vděčný, samozřejmě i já, a je to dobré na pobavení, navnímat si to vlastně, jak to potom funguje, když se ti lidi zapojí a nějakým způsobem nesedí jenom někde v rožku, a jenom nepřibírají jako prostě na sebe další a další energii, ale taky vydávají. Takže je dobré dvakrát dávat, jednou brát a ten systém prostě jako parádním způsobem potom může fungovat. Takže toto vaše věty. Téma, které se vlastně i té tvorby v těch větách jako dotkne, budeme to říkám ještě jednou jako pilovat, je proč se nechávat ovládat svoji toxickou myslí a jak z toho ven. Je to velmi zajímavé téma, které vlastně, o kterém by se dalo hovořit dlouho, ale není to nutné a není to vůbec nevyhnutelné, protože systému, které vlastně jako nějakým způsobem hovoří o mysli,
a používají pro to, aby se jako člověk dostal z nějakých sraček, aby se dostal prostě jako z nějakých úzkostí, aby se dostal prostě z nějakých strachů, aby se dostal z nějakých depresí, aby neměl nějaké stavy, které vlastně jako jsou spojeny s nějakým deficitním prostě projevem těla, to znamená nějaké problémy, které jako nedokáže zvládnout, tak samozřejmě je spoustu lidí, které doporučují jako spoustu věcí. Já jsem si spoustu věcí na sobě vyzkoušel, spoustu věcí jsem si postupně taky přišel na to, že je úplně zbytečné vlastně se jimi zabývat, protože čím složitější ten problém vlastně jako je, čím hlubší pozornost mu dávám, tím větší umocnění toho problému v podstatě provozuju a tím daleko hůře se mi přistupuje k jeho vyřešení. Toxická mysl není nic jiného, než vlastně největší možná devastace vlastně sebe sama, protože nic jiného mě zdevastoval vlastně energeticky, zdravotně, ani v důsledku fyzicky vlastně nemůže. Jo, to si spoustu lidí si to neuvědomuje, protože fyzický stav těla je až důsledek. Je to důsledek nějakého chování. Vy se k sobě nějakým způsobem prostě chováte po nějakou dobu, nějak. A je teďka otázka, jak k tomu teda přistoupit, jestli teda, když ten fyzický stav toho těla je důsledek, tak jestli já to můžu vyřešit v tom důsledkovém prostoru. Samozřejmě velice těžko, velmi stěží. Stejně tak velmi těžko můžu vyřešit problém, který se týká nějakých mých mentálních zábran nebo bloků, nebo strachu, nebo úzkostí, nebo prostě jako věcí, které si myslím, že jako mě tvoří, že to jsem prostě já. Že spoustu lidí vlastně má za to, že jako to se nedá změnit, to prostě jako tak přece lidi mají. Jenomže to tak není a za chvíli si řekneme, proč to tak není a jak to vlastně tedy jako funguje, jak se ty mantinely vlastně nastavují a jakým způsobem je možno s nimi pracovat. Řekneme si tady metodu, která vlastně jako jednoduše může vést a nikdy bych si nedovolil vlastně tu metodu vlastně vytahovat ven, kdybych si reálně nebyl vědom toho, že ve své jednoduchosti, tak jako všechny věci, které používáme, opravdu zásadním způsobem může změnit vlastně stav nejenom vaší mysli, ale vaší nálady, protože vaše nálada nejsou nic jiného než vaše hormony, které prostě nějakým způsobem produkujete díky tomu, že se k sobě nějak chováte. Jestliže máte z něčeho strach, protože se zleknete, tak to není kvůli tomu týpkovi v té tmě, který vás vylekal. To je prostě věc, kdy vaše mysl má nějakou formu, nějaký obraz, vytvoří zrcadlo, nějaké situace, kterou už zažilo to tělo vaše, zapsalo se to do něj a proto se samozřejmě v té tmě, prostě když jako někdo na vás bafne, tak se prostě zleknete, protože už to jste zažili prostě xkrát. A to tělo si to zapsalo do toho podvědomého já jako program. Pokud to někdo nezažil v životě, tak se v té tmě prostě nezlekne. A on prostě nemá žádnou takovou panickou reakci, protože nic takového v podvědomí zapsáno prostě jednoduše nemá. Takže spoustu věcí, které vlastně spousta psychologů, psychiatrů, lidí vlastně jako v této oblasti kovaných a erudovaných řeší, je v principu vlastně strašně složité formy řešení něčeho, co se vlastně na té úrovni té složitosti strašně těžko řeší. Já neříkám ještě jednou, chraň pambu, že bych šel někomu prostě do oboru ve smyslu toho, že to jako umím a ty to neumíš, ne. Prostě každý ať si to dělá, jak chce. Já jenom jako sdílím to a nikdy bych si nedovolil sdílet něco, co sám neprožívám, nebo co to tělo samo jako nezažilo, nějakým způsobem prostě to nezměnilo ten stav toho organismu. A taky neříkám, ať to používá někdo jiný. Je to jenom možnost, jak k sobě přistoupit a nikdy do toho volného prostoru, jak už jsem sděloval, nebudu vpouštět invazivní techniky, které se řeší prostě pouze vedení nebo face to face. Takže tady toto taky je neinvazivní forma, je to jednoduchá technika, jak s ním pracovat. Základ, úplný základ vlastně toho, jak se sebou začít pracovat, je ve smyslu mysli, je si uvědomit, že bolest, kterou třeba zažíváte, i u těch strachů, nějaká ta vnitřní, jo, prostě takové ty jako různé stavy,
nebo nálada, jo, kterou vlastně jako máte, která se vám jako skazí, jo, najednou prostě jste v depresi, nic vás nebaví, všechno vás sere prostě, a jako, no, dobré, vykládáš, vole, pojď k věci prostě, jo. Spoustu lidí vlastně spěchá, jo, spoustu lidí vlastně jako spěchá na techniky prostě další a další, tak už mi dej tu techniku, spoustu lidí jako tady jako ještě před nějakou dobu jako řešilo, že by bylo jako dobré, kdyby se jako z těch dýchánků vytáhla jenom ta technika a vlastně jako byla by někdy k dispozici, jako prostě jako dárek, jo, a prostě a vlastně, že ty keci jako kolem vlastně vůbec nejsou potřeba. A to je jako ten for, jo, že vlastně to zaprvé jako nikdy neudělám, jenom prostě takto, protože a to vede k tomu, že ten člověk v reálu v tom životě neudělá vůbec nic. Jo? Prostě pokud někomu dáte něco na zlatém podnose, tak to stojí za hovno. Vždycky. Vždycky prostě. Jo? Pokud někomu nachystáte, prostě uděláte, vyčistíte mu tu cestičku, tak to vlastně vždycky je prostě jako k prdu. To znamená, pokud vám někdo říká, já mám pro vás jako návod, kde vás povedu a vy prostě tam nemusíte vlastně dělat nic a vlastně všechno to zařídím tak, aby vám bylo dobře, tak je to největší cesta prostě do prdele, která může být, jo? Protože samozřejmě vy o sobě nezjistíte vůbec nic, důvěru předáváte vlastně k tomu, ta vaše mysl předá důvěru vlastně k tomu externímu subjektu a je úplně jedno, jestli je to člověk nebo pilulka nebo někdo jiný a samozřejmě o tom svém vlastním těle, mysli a dechu nezjistíte ani prdy. Takže základní věc je začít opravdu reálně převzít zodpovědnost a začít pracovat sám na sobě. Bolest totiž, nálada, únava, hlad nebo nemoc je prostě informace. Je to prostě informace, kterou mi to tělo dává. Dává mi informaci o tom, že nějakým způsobem se sebou mentálně, ne fyzicky, ale mentálně zacházím tak, že vlastně moje soustava nervová, následně endokrinní, tedy moje hormony, reaguje, že mění vlastně kvalitu mé krve. A ta kvalita mé krve potom distribuuje určité množství vlastně hormonů stresového charakteru, které mi potom samozřejmě nabourávají vlastně moji schopnost využívání kyslíku. Proto velice úzce souvisí mysl a její kvalita s dýcháním. A vzájemně tyto dva světy ovlivňují vlastně stav člověka. To si nikdo neuvědomuje, že nejvyšším, nejdůležitějším chováním k sobě a nejčastějším je dýchání. Dýchání je chování, které probíhá 22 tisíckrát za den. 22 tisíckrát to chování k sobě probíhá. A nikdo mu téměř nevěnuje pozornost, protože prostě si myslí, že se s tím nedá nic dělat. Jo? To je ale věc, to je paráda, jak to tam mysl vyhodnotí, že? Tak jako, co s tím, ne? Dýchám, vole, tak jako, co budu řešit? Takže stejně tak, nikdo téměř se nevěnuje tréninku, který by se netýkal fyzična. Jo? Všichni prostě mají tužbu po technikách a trénincích fyzického typu. To znamená posilovně, pohyb, tamto, to ještě budu trénovat, to ještě, ale nikoho nenapadne, že vlastně ten nejdůležitější trénink je mentální. Je to mentální trénink, protože ta mentální vlastně schopnost je, vlastně dává možnost rozkvětu tomu tělu, tomu důsledkovému prostoru. A to proto, že připravuje vlastně ty podmínky, v tom těle, na té úrovni, která se potom zrcadlí té nervové soustavě, která je buď stresována, to znamená, že je zapínán sympatická část nervového systému, anebo je relaxována, spíná se parasympatikus, tudíž vlastně jako krásně jdeme do toho rozvolnění. Dále vlastně se otiskuje krásně do té endokrinní soustavy, do těch hormonů, kde vlastně nám buď hraje na ty stresové hormony, to znamená navyšuje hladinu kortizolu v krvi a ten kortizol zastavuje metabolické reakce, člověk je vyžraný, tloustne a zastavuje samozřejmě imunitní reakce a člověk prostě onemocní a samozřejmě není si schopen zvědomit, že tady toto přivodí vlastně ten stav, stejně jako určité bujení na určitém buněčné úrovni, které samozřejmě je vyvoláno většinou prostě stresovým aktem. A ten stresový akt není nic jiného než to, že vlastně nezvládám vlastní mysl. Protože vlastní mysl mi vytváří obrazy o okolí způsobem, který mě vysoce stresuje. Já prostě nejsem uvnitř v pohodě, nejsem v bezpečí, nejsem v klidu. Prostě jednoduše jsem vystreslý nebo jsem kybernetická myška, mám pořád potřebu tvořit a vlastně jsem pořád v permanentní aktivitě. Mentální aktivitě. Mentální aktivitě, ne fyzické, jo. Všichni chápou prostě jako aktivitu jako fyzický akt, jenomže nejhorší forma toho, když člověk neodpočívá
A toho, když to tělo devastuje, je permanentní mentální aktivita. A ta vám probíhá, když ležíte u televize, i když ležíte u mobilu, prostě když si člověk myslí, že relaxuje, prdy. Prostě ta mentální aktivita tam je prostě strašná, obrovská. A jak jsme byli u těch technik, tak ano, řekneme si tady za chvíli techniku, vlastně, která krásným způsobem kultivuje vaši mysl a dává možnost úplně zvrátit vlastně chod těch postupů, které na úrovni toho těla jsou. Na druhou stranu je to vlastně možnost. Je to možnost, není to úkol. Žádné z těch věcí, které vlastně jako třeba i v dýchancích máme, jakožto, že už jich je to dýchanek 28, takže opravdu už je to prostě jako těch témat je spoustu, které spolu souvisí, ale zároveň vlastně vytváří jednoduchý systém. Takže není to o tom, že vlastně člověk jakoby se nabaluje obrovským množstvím, ale právě si redukuje obrovské množství. A redukce je základním systémem, který vlastně jako tady budeme brát v potaz. Jestliže totiž si uvědomím, co mě každý den potýká, co se každý den děje v rámci toxicity mysli, nebo v rámci mysli všeobecně, tak to je to, že mysl vyprodukuje denně zhruba v průměru, je na to spoustu názorů, jo, ale prostě jako většinově prostě vyprodukuje kolem 70 tisíc myšlenek. Vaše mysl, ještě jednou, je schopna vyprodukovat až 70 tisíc myšlenek za den. A teď si představte, že zhruba 70% z nich jsou negativní myšlenky. Jsou to nějaké strachy, obavy, nějaké prostě pochyby, rozhodovací mechanismy, půjdu tam, ty vole, nevím, no tak nepůjdu nikam, že jo, prostě intuice nefunguje vůbec, prostě mysl mi pořád jako zavírá dvířka vlastně k tomu, abych jako jednal a nějakým způsobem prostě se posouval. A v tento moment vy do prostoru, který už tak je přebujelý, je tam prostě toho hodně, jo, 70 tisíc myšlenek je prostě jako řacha, to je prostě darda jako svině a jako, jestli do toho někdo chce vkládat jako další, jakože myslíme pozitivně, jo? A teďka prostě tak si tam vkládej, prostě teďka jakože je mi jako takhle, jako a všechny ty jako dobré věci a všechno si to tak jako prostě jako jo, tak jako si to tak jako utvářej a teď jako si to tam měň a všude si jako navizualizuj a jako to, že vlastně všechno jako v pořádku a to stačí, jo? Potom si sedni před tu televizku, vole, dej si tam ten zakuseček, kavičku nebo to pivečko a cigárko a vizualizuj si a všechno se to vyřeší, jo? Nemusíš se bát, všechno se to zařídí. Jo? Jo? To je vlastně samozřejmě ten systém, který nikdy nemůže fungovat, nikdy, protože to tělo žádnou důvěru nepocítilo. Je to stejné, jako když se někdo modlí a modlí se k vnějšímu aktu. Modlí se jako, pane Bože, prosím, chci, abych se měl prostě už dobře. Jo? Ten člověk si nezvědomil vlastně, že ten Bůh, to božství, to je úplně jedno, každý tomu říká jinak, Buddha, Allah, Bůh, příroda, univerzum, tak sídlí prostě uvnitř. Je to vlastně jednoduchý princip. Pokud já uchopím vlastně svůj vlastní prostor jako tu nejvyšší hodnotu, tu důvěru a dám tu důvěru tomu tělu zpátky a pomůžu mu právě stavem té mysli, tak potom se může leccos změnit. A teďka zase nejsme v žádné duchařině, nejsme v žádném prostě jako spektru nějakých, jako jedna paní povídala, protože systém práce se sebou a souvislosti psychosomatiky, epigenetiky a v našem případě nebo v mém případě velmi důležité biochemie, kterou už neprovozuje už téměř jako nikdo a nechápe, že propojení těchto systémů potom dělá jednoduchý akt opravdu reálné změny díky mně samotnému, díky tomu tělu, díky tomu dechu a díky stavu té mysli. A teďka v čem je klíč, v čem je jako teda ten zakopaný pes. Všichni chtějí techniky, všichni chtějí nové a nové věci, ale nikoho nenapadne, že ten klíč je v kultivaci, je v tréninku. To znamená, jak se říká, že trénink dělá mistra. Trénink dělá mistra a je úplně jedno, v jakém spektru bytí se toto děje, ale musí se to dít, aby se něco změnilo po určitou dobu. Proto, když pracujete vlastně na úrovni mysli a chcete ji měnit, tak si musíte uvědomit, v jakém principu funguje vaše tělo. Vaše bytí,
To je jednoduché, prostě ten stav toho, vlastně jak žijete. V těch svých prostě rodinách, baráčcích, s autíčkama, pracech a různým způsobem vlastně jako v různých stavech, tak vlastně mají jedno společné. Všichni vlastně zhruba z 5% tvoříte ten prostor vědomě a z 95% jste takzvané podvědomé já. Vaše podvědomí je 95%. Jsou to naloudované, kdyby vám někdo nahrál software prostě do vás, jsou to naloudované programy, které vlastně tvoří 95% vašeho já. A my se snažíme těmi 5% ovlivnit vlastně stav našeho těla. 5%. A dává se tomu tak obrovská vlastně důraz, že prostě musíme vědomě být, vědomě žít, vědomě se hýbat. Ano, to je důležité. Vědomě dýchat, to je velmi důležité, protože samozřejmě v momentě, kdy to ale nebudu brát jako prostě jenom jako nějaký lotosový květ, ale dám si to do normálního života a začnu prostě biochemicky používat dech ke svému prospěchu, tak jak to tady máme prostě v těch kontextech, tak mi prostě pomůže neskutečným způsobem, protože rozdistribuje kyslík tam, kam má, způsobem, jak má, okysličí orgány, okysličí tkáně a svaly, zařídí, aby vlastně nervová soustrava nebyla v panickém stavu, tedy v ataku, v aktivitě, tedy v sympatiku, ale sejde do toho parasympatického já a tím pádem nebude stresovat to tělo produkcí stresových hormonů, ale klidových hormonů. A samozřejmě ta kvalita té krve úplně půjde do jiné formy. A samozřejmě její kvalita, její vlastnosti budou ovlivňovat potom stav těch orgánů, včetně stavu mozku, včetně vlastně dotace té energie a včetně samozřejmě toho, jak mi je, tedy jak se cítím, jestli prostě mi je dobře, jestli mám dobrou náladu, anebo je mi na hovno prostě. A jako každému je jako někdy na hovno. Vždyť to je úplně normální prostě, jo. Všichni by chtěli růst, vole, a být jako prostě pořád jako happy, jo. Nic takového prostě jako není jako být jako furt happy, jo. Prostě v přírodě existuje homeostáze, rovnováha. A naše mysl ve funkcionalitě vlastně západní společnosti si myslí, že může nekonečně růst. A toto je v ní vlastně utvrzováno. Tedy to, co se děje s naší myslí ve západní společnosti je, že je jí vtloukáno do hlavy, že je nejdůležitější mít cíl, že je nejdůležitější prostě dosáhnout nějakého výsledku, že je nejdůležitější projevit nějaký výkon, a pak za to budeš dostávat nějaké ohodnocení, až pak to bude prostě v pořádku, do té doby, dokud to neuděláš, tak to nebude dobré. Toto je vlastně té mysli dáváno, generováno na tom začátku a ona se to vlastně naučí a bere to jako jedinou možnou věc. Proto se lidská mysl, na rozdíl od veškerého zbytku přírody, stala naprosto nenasytnou a vlastně nekonečnou studnicí, kdy vy pořád vlastně tu mysl sítíte nějakýma otázkama nebo kladete otázky a pořád vlastně chce nějaké další odpovědi. Problém je, že mysl je nenasytná. Nenasytná. To je vlastně věc, že ten for, který vlastně tam nastává, je, že v momentě, kdy já budu chtít něco v tom životě vyřešit, v momentě, kdy já budu chtít, aby se vlastně kvalita mého života zlepšila, tak nemůžu ji zlepšovat na principu objemu mysli. Protože pokud se budu pořád ptát, tak budou pořád přicházet další a další a další otázky na moje odpovědi. Furt dokola, pořád, do nekonečna. Je to vlastně věc, kdy jestliže si uvědomím, že ta mysl mě může ničit, může mě devastovat a samozřejmě to dělá. A to, že jsem na někoho nasraný, nebo to, že prostě jako nějakým způsobem jako mám z někoho strach, nebo prostě by mi vadil nějaký nějaký pohnutek od někoho, nebo nějaká prostě jako záležitost, která by se do mě opřela. Teďka já bych vlastně samozřejmě měl potřebu reagovat, protože přece já mám pravdu a on ne. Tak je přesně ten problém, že ta mysl prostě jednoduše se došla do stavu ztotožnění s tím tělem. Prostě jednoduše najednou jste jedno. Najednou tady v tomhle ohledu se ztotožnění vlastně mysli a těla stalo tím prostorem, který jako se strašně špatně potom řeší a strašně špatně se z něho prostě leze ven. Proto je důležité si uvědomit, že pokud s tou myslí mám začít pracovat, tak si musím zvědomit, že ta mysl, ta hodnotící, je něco, co je tady a ten hodnocený, to, kterého ona má pořád potřebu hodnotit, to znamená, ona říká, ty vole, to nezvládneš, nebo stojí to za prd, jo? Tak koho ona tam ve mně asi hodnotí?
Je tam jeden člověk nebo jsou tam dva lidi? Když se nějakým způsobem pořád hodnotíte, kdo jste? Ta mysl, která hodnotí, anebo to tělo, které je hodnoceno? Jste ten hodnotitel, anebo jste ten hodnocený, který o sobě pořád něco říká, srovnává se s někým, analyzuje, hodnotí, nebo to hodnotí ještě směrem ven, jakože prostě je někdo debil, nebo že někdo prostě nemá pravdu, nebo že někdo kecá nějaké prostě nesmysly a obraz mé mysli říká, no ty vole, to nebudu poslouchat, vole, takové vole, prostě žvasty, vole, jako prostě co, na tím nebudu ztrácet čas. To jsou přesně obrazy, které vytváří naše mysl. Stejně tak, jak někdo prostě jako si myslí, že prostě jako souvislosti a slova navíc prostě jsou zbytečná, protože stačí technika. Ano, technika stačí k výkonu. Technika stačí vlastně ke krátkodobé změně, která ale s trvalostí má pramálo společného. Pokud prostě chci změnu, tak já musím do toho prostředí, kterému se říká mé tělo, nejenom na úrovni fyzické, ale na úrovni mentální, na úrovni emoční, na úrovni energetické, na úrovni vnitřní, prostě jednoduše ten záhon, který tvoří tady to tělo, tak musím skultivovat. Musím prostě ho prokypřit, musím ho zalít, musím prostě vybrat kameny, písek a potom to semínko té techniky tam můžu vložit a ono potom tady tohle prostředí prostě vykvete. Pokud to neudělám, tak můžu mít 100 000 technik a nebude prostě fungovat žádná. Proto i u toho dýchání a u změny dýchání prostě řešíme, jakým způsobem máte kultivovat svůj dech u pohybu, jakým způsobem máte kultivovat svůj dech u mluvení, jakým způsobem máte kultivovat vlastně svoje zdraví ve spánku. To jsou věci, které prostě jako spousta lidí jako vyhodnocuje na principu mysli. Ty vole, jako jsou nesmysly, prostě ukaž mi, jako co mám jako tam udělat, já to udělám a hotovo. Jo? Přesně tady toto je egoická mysl, která vlastně vyhodnocuje, znehodnocuje, předsudkama vlastně okamžitě vlastně devastuje potenciální rozvoj těla jenom proto, že ona přece nemá čas. Ona musí prostě na další výkon, musí na další místo, protože to prostě nestíhne přece. Jako tady se zabývat něčím, no, zpomalit, zastavit, jako se posral, jako kde prostě, já musím dělat ještě spoustu věcí, to nebudu sedět jako prostě furt. Neseď. Buď pořád v tom výkonu, buď pořád v té aktivitě a devastuj to tělo ještě dál a ještě víc, aby ti potom dalo jasně vědět, že prostě jako si nepochopil nebo nepochopila, že prostě permanentní výkon a permanentní potřeba adorace nějakého výkonu a cíle vede samozřejmě k destrukci, ve smyslu toho, že samozřejmě krátkodobě dosáhneš nějakého píku, jo, nějakého vrcholu, který je právě obdivován v té společnosti, princip sportovců a tak dále, ale v dlouhodobém aspektu vlastně ten výsledek vlastně pro toho člověka není nikterak prospěšný a ten život vlastně v té kvalitě neprospívá prostě jako tak, aby jako ten člověk se dožil v 90 let prostě v trvalém zdraví. Jo, tady se mluví o tom, že západní společnost má navýšení roku dožití, ve smyslu jako toho, že se pořád navyšuje jako ten rok dožití, ale v jaké kvalitě. Jo? Jde o to přece, abych jako žil 90-100 let prostě jako života kvalitního, zdravého a potom prostě jako poslední týden umřel na stáří. A ne, abych od 40 prostě do 100 prostě už jenom lítal po nemocnicích a prostě nějakým způsobem takhle řešil. Proto je důležité vnímat, že největší stresor a devastátor našeho prostoru je naše mysl. Tělo se samo sebou nezabije nikdy. To neudělá. Prostě je tam princip vlastně jako toho půdu sebezáchovy a prostě neudělá to. To, co nás může zabít, je naše mysl. Ta jediná, protože vlastně v tom aspektu toho vnějšího hodnotitele, který nás destruuje, který vlastně ten sebekritik vytváří vlastně to obrovské vlastně hormonální tu disproporci, tak vytváří tu obrovskou toxicitu uvnitř a ty strachy, ty fobie, ty úzkosti, ty deprese, které tam potom vznikají, nebo únavy, jo, a veškeré ty disbalance vlastně dyshomeostatického rázu se tam potom vlastně kumulují a vytváří se obrovský efekt vlastně dysfáze, která tam vytvoří na fyzické úrovni to tělo absolutně prostě v disharmonii, pošle ho prostě do prdele jak ve dne, tak v noci, prostě člověk začne blbě spát, neprobouzí se prostě jako správně, naladěn prostě jako energeticky prostě v háji a nic z toho nefunguje. Proto je důležité si uvědomit, že pracovat nemám z myslí na vědomé úrovni, na těch 5%, ale na podvědomé úrovni, na těch 95%. A to je to, co si tady řekneme, a to je to, jakým způsobem to lze změnit. Na svém podvědomí jsem si to vyzkoušel, jinak bych o tom nemluvil, nesčetněkrát už, a způsob, kterým se to provedl, byl různý, a došel jsem potom k závěrům vlastně třech možných způsobů, jak ovlivnit své podvědomí. Jakým způsobem je možno ovlivnit své podvědomí a jak k tomu vlastně dojít. První je, že to zařídí někdo zvenčí.
nějakou hypnozou, nějakou regresní terapií, prostě postará se o to někdo zvenčí, protože ten člověk sám toho není schopen. Jo, v případě, že prostě už je v tak hlubokých depresích, samozřejmě je to možnost, protože ten člověk absolutně není schopen prostě jako převzít zodpovědnost vlastně za sebe sama. A je to jedna z možností. Druhá forma, jakým způsobem přecházet vlastně do toho podvědomého já a proč tam vlastně chodit hlavně, což si spojíme s tou metodou, kterou za chvíli sdělím, jsou dechové techniky. Dechové techniky vlastně jsou možností, jak frekvenčně se dostat vlastně z toho úrovně bdění, té bety, těch 35 Hz zhruba, postupně přes alfu, tétu až do té delty. Proto se třeba dechová fúze Delta, moje vlastně utvořená, máte ji volně vlastně na YouTube i ve Facebookových skupinách k dispozici, a dostává vlastně frekvenčně do zhruba nějakého 3 až 1 Hz, tedy formátu příčinného aspektu svého já, tedy toho podvědomého bytí, kde je možné potom měnit v těch 95% tu situaci daleko lépe. A třetí možnost, která jako je za mě ta nejjistější a naprosto stěžejní a trvalé hodnoty úplně jasná, je, že si prostě do toho podvědomí to odpracuju a to tak, že se k sobě prostě začnu chovat jinak, tedy začnu pracovat s takzvaným návykem. Práce s návykem je neskutečně silná záležitost, proto všechny naše seberozvojové programy vlastně trvají 21 dní. Proto vlastně jako ten princip těch 21 dní, kde se říká, že pokud nějakou věc opakuje 21 dní nebo 30, prostě 20 až 30 dní, takže se opravdu reálně může vlastně změnit lecos v tom životě a taky se mění. A samozřejmě vy si musíte uvědomit, že ty návyky fungují oběma směry. Toxicita vlastně médií, různých vnějších subjektů, neuromarketing, který působí vlastně opakovaně každý den. Uvědomte si, že určité pořady jsou v určitou dobu. Navykáte si vlastně na to, že to zapnete podvědomě, už to nevíte, neděláte to vy, prostě to tělo si zatím jde samo. Telefon prostě jednoduše 20krát za sebou večer prolaudujete jako před spaním a 20. 30. den už to nebudete dělat vy, ale bude to dělat váš telefon, budete to dělat vaše podvědomí, prostě že si bude prohlížet ten telefon, protože ho to naučíte. Takže práce s podvědomím ve smyslu návyku je, že vy si vlastně z toho vědomého světa, z těch 5% toho svého já, zavezete tím, že vlastně si to budete dělat, tu věc určitou, tak často a tak dlouho, tak si ji naloadujete jako software do toho podvědomí. Naloadujete si ji tam a prostě jednoduše to tělo to přijme jako součást svého charakterového já. A vlastně začne to dělat podvědomě. Tedy začne se tak chovat, aniž vy byste se toho účastnili vědomě. Bude to dělat za vás. Prostě jednoduše tím směrem půjde. A tady se vlastně dostáváme k tomu, jak opakuju velice často, jak je důležité vlastně dělat ty věci třeba u dýchání opakovaně, věnovat se tomu po určitou dobu, prostě stát se tam tím kapitánem a vést to do způsobu opravdu té funkčnosti, naučit toto tělo, ono to potom bude dělat za vás. Ne, že vy prostě budete muset používat pořád nějaké techniky nebo prostě si lepit pásku na noc a podobné věci, prostě furt ne. Vy to právě máte v disciplíně udělat těch 20-30 dní, dělat to prostě tak, aby to tělo to zaregistrovalo na chemosenzitivitě mozku, chemoreceptory mozku prostě to zaregistrují, na barorecepci vlastně v aortě a v karotidových tepnách, kdy se tam vlastně v rámci tlakových záležitostí u toho dýchání změní ty podmínky pro distribuci kyslíku, změní se tam vlastně Bohr efekt, což je základní efekt vlastně práce s CO2 a kyslíkem vlastně v krvi. A tím se vytvoří nádherný prostor pro novou hodnotu. To je u dýchání. A jak to udělat u mysli? Jakým způsobem vlastně pracovat u mysli? Jak vytvořit mentální trénink tak, aby opravdu se mysl stala nástrojem místo toho pána, místo toho šíleného prostě pána, se kterým já jsem se ztotožnil, cogito ergo sum, myslím tedy jsem, René Descartes, hotovo, pruser je prostě na světě. Jo? To ztotožnění s tou myslí způsobí, že já se nejsem schopen vlastně tady z tohoto, tady z toho šíleného hodnotitele jako dostat ven a nejsem schopen vlastně si přiznat, že jako jsou tam dva, tudíž mám permanentní konflikt v sobě. Pokud mám v sobě konflikt, existují ve mně dva,
tak samozřejmě jsem v permanentním ztrátě energie, protože věnuju pozornost vlastně tomu hodnocení, srovnávání, analýze, kontrole, pořád mě to zajímá, to potom přenáším do toho vnějšího prostředí, proto mě zajímá potom, co si lidi myslí, protože mě to zajímá i uvnitř, jo, pořád mi tam ten hodnotitel prostě jako skáče a říká mi, ty si vole, ale jako takový nebo makový, jo, to by to vole sluší, ale hopno, to by to dneska nesluší, ty stojíš úplně za kulové, tak se prostě jako namázní pořádně, ať vypadáš dobře, ať si o tobě lidi prostě myslí, že jsi fajný, dobrý a pěkný. A samozřejmě ten princip té krásné holky nebo hodného kluka potom vlastně dělá strašným způsobem ten akt té toxicity toho vnitřního prostoru. Do té doby, dokud člověk žije vlastně v tom mechanismu duality uvnitř, tedy toho konfliktu, tak samozřejmě není možné nic moc změnit. Je důležité se vlastně v tom prostoru velmi jednoduše vlastně zorientovat, že pokud má něco fungovat, tak to vždy bude fungovat jen v momentě, pokud ta energie bude jenom jedna. Pokud uvnitř budu jenom jeden. Pokud energie prostě jednoduše poplyne jenom jedním směrem. A pokud je důležité, aby bylo velmi prospěšné tu mysl brát jako svoji součást, tak z ní musím udělat nástroj. Není možné vlastně, abych jako z ní dělal pána. Proto je velmi na snadě si zvědomit velmi jednoduchou techniku, kterou teďka můžete užívat a můžete užívat k svému vlastnímu seberozvoji ve smyslu mentálního tréninku, kdy chcete, jak chcete a čím častěji to uděláte, tím lépe. Aby vaše tělo vědělo, kam jede, aby vaše mysl nebyla prostě roztroušená do těch 70 tisíc prostě směrů dennodenně, tak je vhodné, abyste si prostě zvědomili jednoduchou metodu. Já jsem ji nazval, když to tady jenom překliknu, metoda vědomého kapitána. Je to úplně nejjednodušší forma, jak k tomu přistoupit. Je to jednoduchá technika na mentální trénink vlastní mysli. Velmi jednoduchá technika na mentální trénink vlastní mysli. Metoda vědomého kapitána spočívá v tom, jak to prostě v tom těle funguje. Vyzkoušel jsem to na spoustě případů i v principu vlastně té genetické nemoci mé. Je to neskutečná síla, je to neskutečná možnost práce se sebou, když ta důvěra se obrátí směrem dovnitř, tedy do toho těla, a nedávám ji prostě směrem ven. Proto veškeré vlastně formy modliteb a nějakých přání, které jsou vyslovovány, by neměly být vyslovovány v nějakém chtění, v nějakém chtíči, ale měly by být směřovány vlastně směrem dovnitř. A směrem dovnitř je myšleno, že dávám nebo začnu dávat důvěru vlastnímu tělu. Jak to udělám? Jestliže potřebuju, aby to tělo bylo v nějakém stavu, který je pro mě kýžený, který je pro mě tím cílem, který vlastně nemá být jako v té nějaké, v tom nějakém píku, v té nějakém jako vrcholu a potom se na sebe zase vykašlat a prostě už jako se vlastně o sebe nestarat, tak pokud pochopím, že ta cesta je cíl, to znamená, že ten život se mi stane vlastně jako tou kvalitou, tím cílem, tak potom i v té rovině vlastně té práce s tím podvědomím nemám problém, protože přestanu spěchat. Jo? Kam spěchají všichni? Jestli do hrobu? Nevím. Ale každopádně spěchají. Pořád spěchají na něco. Nejsou schopni vydržet. Nejsou schopni posedět. Nejsou schopni poslouchat. Pořád prostě mají tendenci do všeho plkat, do všeho zasahovat, všechny prostě rozrušovat vlastním hodnocením, devastovat vlastně ten prostor a to, že devastují prostor vlastně druhým, je jenom odrazem toho, že devastují prostor prostě sobě sama. Spoustu lidí nepřijímá prostě spoustu věcí, jako třeba to, jak tady jako bylo řečeno před chvílí, že Lenka Horová tady píše vlastně, že vlastně jako mluvím sprostě, jo, jako jestli působím, jako by byl v nějakém stresu nebo nepohodě. Je skutečně nutné mluvit prostě. Lenko, já mluvím, jak mi zobák narost. A já jsem se jako nějakým způsobem, a opravdu chvíli, jsem se i snažil o to jako nějakým způsobem, a to je ta snaha, jo, jako vyhovět. Snažil jsem se být ohleduplný a odešel jsem na chvíli od své podstaty a od toho vlastně, jako jakým způsobem se chovám přirozeně, jenom proto, aby se to lidem líbilo.
A na chvíli vlastně jsem na sebe hodil masku jako někoho, jenom proto, abych vyhověl prostě nějakému názoru nebo nějaké mysli nějakého jiného člověka, protože on to vnímá ve svém prostoru špatně. A to je přesně ten problém, který u lidí nastává, že v momentě, kdy toto začnou dělat, začnou na sebe prostě nabalovat nějaké masky, tak prostě a jednoduše se začne dít něco, co vám odebírá strašné množství energie a co přestává vlastně fungovat v principu vaší přirozenosti. Jo, je to vlastně věc, kdy sprosté slova nebo jakékoliv slova jsou slova. Jo, jsou to slova. A je důležitá vlastně energie, která je do nich vložená, nikoli to slovo samotné. To je vlastně velmi důležité z toho nadhledu si vlastně uvědomit, že je důležitý vlastně ten nonverbální a ne ten verbální projev. Jo? To je jako jenom tak na vysvětlenou toho. A vždycky je možnost vlastně, a proto si ta energie vlastně vždycky přitáhne jednoduše ty, které má, a ty, kterým to vadí, tak automaticky prostě jako si odplynou svým vlastním směrem. A to je prostě v pořádku. A je to prostě věc, která jako takhle funguje a vždycky takhle fungovat bude, jo? Pokud ten člověk nebude hrát na ty lidi nějakou levou a nebude ze sebe dělat někoho jiného, než je. A já ze sebe prostě nebudu dělat nikdy nikoho jiného, než jsem a nebudu si hrát na nějakého guru a nějakého prostě jako duchovního a nebo nějakého, jako, který jako ví něco víc než ostatní, protože vím taky prdlačku a vůbec se toho nestydím, protože vědět, že nic nevím, je to nejlepší, co se v životě může stát. A to je vlastně věc, kdy vlastně v momentě, kdy někomu ten prostor nevyhovuje, tak svobodně se může rozhodnout a odejít. Stejně jako svobodně se může rozhodnout a zůstat a poslouchat a sedět prostě v klidu a to tělo nechat být. Prostě jednoduše přestat hodnotit pořád jako veškeré věci. To jsou ty možnosti. A to, co vlastně jako si myslím, že velmi dobře funguje a velmi dobře vlastně tomu člověku může dopomoct vlastně k tomu, aby se v tom normálním, v tom úplně selském, naprosto jednoduchém nastavení nasměroval, tak ta metoda toho vědomého kapitána spočívá v tomhle. Vy si představte, že jste opravdu reálně, že jste loď. Představte si, že prostě vaše tělo je loď. Vaše může být nemocné tělo, naštvané tělo, unavené tělo, tělo, které prostě jako nějakým způsobem je devastováno něčím, co já pořád si myslím, že je zvnějšku. Nemůže být devastováno ničím zvnějšku. Tělo je devastováno vždycky obrazem vlastní mysli o tom, co se děje vnějšku. Jo? Pokud by tělo na úrovni mysli nevyhodnocovalo vlastně ty vnější aktivity nebo akty toho, co se děje prostě jako strachy a úzkostlivé jevy, tak vy byste si to ani nevšimli, měli byste to takzvaně uprdele, prostě bylo by vám to úplně jedno. Jo? A tím pádem vlastně je velmi důležité si zvědomit to, jak silná vaše mysl je a jak silným způsobem ovlivňuje vaše tělo. Protože vám dělá obraz o té společnosti kolem a vytváří vám právě jako tu domnělou, jako ten domnělý stav, že okolní lidé mohou za váš stav. Nemůže nikdo za váš stav. Nikdo. Může za to jenom vlastně vaše obraz vaší mysli a to, co se dělo po určitou dobu, kdy vás vaše mysl posouvala postupně třeba i dekády, jo? Prostě roky, do stavu, kdy to tělo a vztahy a vlastně situace kolem se utvořila přesně tak, jak ona nějakým způsobem tvořila. A vy samozřejmě v souvislosti s ní. Proto, jestliže já si uvědomím, že mám každý den zhruba 70 000 myšlenek, tak ta cesta není dávat tam další a další pozitivní, další a další prostě jako myšlenky prostě nekonečného rázu, ale cesta je redukce. Proto vlastně i nejenom v dechu redukovat prostě jako to dýchání do té funkčnosti. Nejenom v teplotě vody, redukovat teplotu vody prostě ve smyslu toho, že mi přináší ta studená voda daleko víc. Nejenom ve smyslu jídla, redukovat vlastně to jídlo ve smyslu půstování, ale taky ve smyslu mysli, redukovat množství myšlenek a to tak, že to uděláte úplně, úplně, úplně out. To znamená jeden krásný řez a nebude se z toho dělat složitost, ale ten vědomý kapitán tam rozhodne, že se pojede prostě tudy. Ta loď totiž funguje takto. Vy máte možnost rozhodnout, kudy se pojede. Jo? Nebo popluje. A vy rozhodujete, že se popluje do 70 000 směrů. 70 000 směrů dává ta mysl prostě dennodenně. Co dělá to tělo? Ve výsledku nejede nikam. Stagnuje, protože samozřejmě kapitán je úplně zmatený. Úplně prostě jako v lese. Jako neví prostě, jako kam se fičí. A proto se nefičí nikam.
A proto vlastně zůstává ten člověk potom zabalený v tom komfortním vlastně jakoby stuchlém prostředí, kde se vlastně jako pořád jenom hňáca ještě hůř a hůř a hůř v té vlastní principu oběti a vlastně naříká si na to, jako jak je to špatné, jako jak mu je vlastně blbě a tak, ale nechápe, že si to dělá sám. A to, jak to může změnit zase, může jenom on sám. Práci z návyky, tak jak jsme si říkali, ten třetí způsob práce s podvědomím, kdy první je ten zvenčí, druhý je prostě tou dechovou formou těch dechových fúzí, třeba sjet si prostě níže do toho podvědomého já hercově a tam vlastně si vložit takzvaný myšlenkový vklad, změnit vlastně ten chod věcí, tak nejdůležitější, nejlepší možnost je vlastně ta práce na sobě skrze ty návyky. A vy to vlastně tou metodou toho vědomého kapitána uděláte vlastně tak, že si zvědomíte, ne, co je váš problém. Ne, co je vlastně problém, který mě trápí. Ale zvědomíte si přesně ten opak, co je cesta z toho problému. Dám příklad. Jestliže mě trápilo, že mám hypokalemii, to znamená, mám hypokalemickou svalovou periodickou obrnu, mám stav, který mě prostě denodenně vlastně trápí ve smyslu fungování, druhý den můžu zemřít, protože kdybych si nevzal draslík, tak prostě jednoduše umřu. A tady tento problém umocňuju, tak se samozřejmě nedostanu vůbec nikam, protože budu pořád věnovat tu pozornost tomu problému a nikoli té cestě z něho. To, co prostě je důležité si uvědomovat a proč vlastně funguje nebo může fungovat psychosomatika, když se použije správně v souvislosti s tou biochemií. Biochemie znamená ta práce na tom dechu, práce na tom těle, práce vlastně s přírodou, práce vlastně se studenou vodou, v souvislosti, funkčně, jemně, jemně, ale funkčně. A potom vlastně může psychosomatický dopad změny práce s myslí fungovat i v souvislostech s prací s tělem. Pokud to ale nepropojím a budu si myslet, že jenom psychosomatika dokáže vlastně všechno, tak samozřejmě stále prd. Pokud budu mít jenom dechové techniky a vlastně budu si myslet, že prostě na úrovni dechových technik se všechno prostě jako vyřeší, ale vevnitř budu mít pořád toho sebekritika šíleného, toho brutálního vlastně devastátora, tu toxickou mysl, která bude furt hodnotit, to, jak to dělám, jestli to dělám dobře, jestli to dělám blbě, jestli to dělám tak nebo onak, tak se zase nezmění nic. Proto je důležité vlastně propojit z té pucle. Představte si, že jste pucle. Proto vlastně pět pilířů zdraví je vlastně jednoduchý systém vlastně poskládání toho pucle dohromady, těla, mysli a dechu tak, aby vlastně se vystačilo a stačilo tak málo, málo. V metodě jednoho kapitána vy tedy změníte ten problém na jeho řešení. To znamená, zajímá mě jedna myšlenka. Jedna. Jedna. Ne dvě. Protože pokud budete mít dvě nebo tři myšlenky, tak máte dva zajíce, nechytíte ani jednoho. Je důležité mít jednu. Jeden akt toho. To znamená třeba, mám nějaký problém na těle, ve smyslu nějakého, já nevím, nějaké nemoci, tak je logicky prostě dávám energii, jsem zdrav, jsem zdrav, jsem zdrav. Je mi úplně ale jedno, jestli prostě dej, v ten moment nejsem zdrav. A ta mysl říká, no hele, na co si to tu hraješ? Jako ty nejsi zdravý, ty jsi jako úplně nemocný, jako to je úplně jako na hovno. Prostě jako to jako tady jako vůbec jako neskoušej na mě tady takové věci, to prostě jako tady namlouváš. A samozřejmě vás bude devastovat tím kvantem těch myšlenek, které to budou okamžitě hodnotit a samozřejmě vás posílat znovu do té slepé koleje. Pokud vy toto připustíte, tak to podpalubí v té lodi vaší, proto je to ta metoda vědomého kapitána, protože to podpalubí, to je to vaše podvědomí. Představte si, že v tom podpalubí pracuje stovky pracovníků, kteří na té reálné lodi někde na moři vůbec neví, kam se fičí, oni to neví, kam ten kapitán prostě jako řekl, že se má jet, ne? Oni jenom přikládají do kotle, starají se o strojovnu, řeší tam prostě spoustu věcí, ale nikdo z nich neví, kam se jede. Ale jede se, protože kapitán jasně řekl, jede se hoší tudy. A ještě jednou, jede se tudy. A kdybyste to náhodou nevěděli, hoší, tak se jede tudy. A oni, aha, tak se jede tudy. Takže hoší, takhle to uděláme, tam přiložíme, tam se to postaví, tak, tak, tak. A ta loď tam dofičí. A je to jenom proto, že jasně a zřetelně kapitán na té lodi určí, ten vědomý kapitán v tom vědomém stavu těch 5% může ve výsledku určit i hodnotu toho podvědomého, já toho podpalubí, těch 95%, ale to jenom tehdy, pokud se dostane do systému nehodnocení dané situace. Odpojí se od té jo, šílené, prostě ustrašené mysli, která prostě to furt hodnotí a prostě devastuje jako ten prostor, jako toho klidného těla a stotožní se s tím klidným pozorovatelem, s tím tělem, které opravdu má možnost přejít do formy práce se sebou úplně jinak.
A to tak, že prostě tento akt té jedné myšlenky v té metodě toho vědomého kapitána si prostě začne řešit opakovaně a to do nekonečna. A bude to takzvaná tak dlouho opakovaná lež pro vaši mysl, až se stane pravdou. Je to prostě neskutečné, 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 jak je naše mysl vybavená, když se používá jako nástroj. Ale je ještě neskutečnější, jak je naše mysl destruktivní, když ji systém využívá jako pána. Jestli to je systém našeho těla, nebo systém vlastně kolem, to je úplně jedno. Protože vlastně pokud vy připustíte, že vaše mysl je váš pán, tak připustíte úplně stejně, jako by vaše ruka mohla být váš pán. A pokud vaše ruka je váš pán, pak na tom nebudete úplně dobře. Stejně jako na tom nejste dobře, když je vaše mysl váš pán. Ale tady toto, to tělo normálně připustí, protože se s tou myslí stotožní. Neuvědomí si, že ta mysl ho netvoří, ale prostě uvědomí si vlastně jako, že on si, jako všichni mají, nebo většina lidí má za to, že oni jsou své myšlenky. Ale vy nejste své myšlenky. Jo? Ty myšlenky vlastně se utváří v prostoru, který reálně neexistuje. Tvoří se buď směrem do minula, nebo směrem do budoucna. To znamená vlastně v reálu, v přítomnosti, mysl nemůže fungovat, tam je tělo a dýchání. Přítomnost je permanentní změna. Je to vlastně věc, kdy vlastně v té změně toho toku vlastně, tak jak to ukazuje tou rukou, takhle funguje přítomnost. Pořád běží dál, pořád je jenom teď, pořád je jenom teď, jo, furt. A ty myšlenky jsou mimo přítomnost. Ty právě tvoří to, že vlastně ten člověk není schopen se té přítomnosti účastnit, jinými slovy není doma, není v tom těle. Nedává mu tudíž pozornost, protože pozornost dává těm myšlenkám, které jsou směrem dozadu, vzpomínky, nebo směrem dopředu, strachy, nějaké úzkosti, nebo nějaké pochybnosti, nebo plány. A tady toto vlastně potom mu znemožňuje v tom těle fungovat vědomě. Znemožňuje mu vlastně jako tu existenci vlastně v tom přítomném aktu. Proto je velmi důležité začít fungovat tak, aby si to tělo dokázalo zvědomit tu jednoduchost, neřešilo to na úrovni složitosti, ale začalo to řešit na primární úrovni jednoduchosti a to, že si tu myšlenku vezmu jenom jednu. A tu myšlenku jednu tam budu vkládat jako nástroj, jako ten myšlenkový vklad tak často, jak to jen půjde. Když mi přijdou nějaké negativní myšlenky, tak je neodmítnu. Nepošlu je dopryč, protože stejně nemůžu. Pokud prostě je budu odmítat, tak by jenom umocním tu pozornost na ně. Ne, prostě jste tady holky, jo, dobré, tak pojďme. Ale já jsem zdrav. Jo, nebo někdo prostě, kdo je pořád unavený, tak prostě jako mám energii třeba, jo, myšlenkový vklad, mám energii. Prostě jednoduše mě to zajímá. Zajímá mě to prostě jako mít energii. Mě to přece zajímá. Tak prostě si to budu říkat. Budu si to říkat v lese, budu si to říkat v práci, budu si to říkat prostě vevnitř hlavy, budu si to říkat předtím, než usnu, budu si to říkat potom, co se probudím. Prostě jednoduše budu tomu věnovat energii. Jinými slovy, udělám z toho trénink. Já z toho prostě udělám trénink, mentální trénink, jednu z nejdůležitějších vlastně věcí, kterou lidi vůbec nechápou u mysli, že mysl se musí trénovat a musí se trénovat daleko více než tělo. Protože mysl, která trénovaná není, je toxická, je devastující, je ovlivnitelná a je manipulovatelná okamžitě a kýmkoliv. Kdokoliv, kdo prostě bude na vás reagovat nějakou, nebo vaše mysl, bude reagovat na jeho slova tím, jakože se nechá pochválit, nebo že se nechá odsoudit, tak stejně jako já bych měl možnost vlastně reagovat na nějaké jako prostě věci ve smyslu toho, že by mě strašně jako ukájela jako chvála a na druhé straně strašně by mě sral nějaký odsudek, tak bych byl manipulovatelný tím vnějším prostředím a za chvíli bych zhořel. Tak, jak se to stane spoustě lidem, kteří začínají s lidmi pracovat a začínají je velmi zajímat jako prostě názory ve smyslu toho, že se do nich jako otisknou. Vás to prostě zajímat nesmí ve smyslu toho mentálního já, tedy toho emočního rázu, ale máte to pozorovat. Úkolem vaším vlastně, tak abyste byli v pohodě. A právě proto to ten Mark Manson v té knižce Jednomyslné umění, jak mít věci u prdele, říká celkem jako zajímavě, protože ta práce s tou myslí opravdu není nic těžkého, když se tomu ta složitost nedává. Mysl se ptá, tělo naslouchá. Mysl se ptá, ještě jednou, a tělo naslouchá. Proto pokud člověk se začne stotožňovat s myslí, tak se bude furt ptát
a nekonečně bude prostě jako pořád vyžadovat další a další odpovědi, ale to je věc, která nikdy neskončí, děcka. To neskončí, nikdy se to nestane. Mysl je neukojitelná a proto vlastně cesta mysli ve smyslu jako toho růstu je cesta do pekla. Pokud já začnu principiálně fungovat na principu těla a to tělo začne hrát tu roli toho středobodu a ta mysl bude pouze tím součástí toho pucle, toho těla a to tělo vlastně si vytvořím jako tu osu, jako toho klidového pozorovatele, který nehodnotí, který neznehodnocuje, na druhé straně ani nemanipuluje, ani nějakým způsobem prostě nesrovnává, ale jenom pozoruje, nechává to takzvaně být, nechává to koňovi, má to prostě užití, je mu to prostě jedno. Tak v tento moment začínám mít schopnost poodejít od vlastní mysli, poodejít si od stotožnění s tou toxickou myslí a to, abych to dokázal, mám možnost získat velmi jednoduše a to tak, že si vytvořím takzvaný mentální vklad, vytvořím si prostě jako tu jednu myšlenku, jednu, je někdo tomu může říkat mantra, někdo tomu může říkat prostě jinak, to je úplně jedno, ale je to prostě jedna myšlenka, která mě povede funkčností toho života a dopomůže mi na psychosomatické úrovni k tomu, co pro sebe dělám z hlediska toho dechu, třeba, nebo z hlediska toho pohybu, třeba, nebo z hlediska toho příjmu, třeba. To je vlastně věc, proč těch pět pilířů zdraví je ten holistický přístup k sobě systémem, který vlastně doplňuje v jednoduchosti a redukuje všechny ty vlastně obrovské prostě přesahy, jak to každý vlastně vidí složitě a jak každý na všechno potřebuje důkazy a jak každý na všechno potřebuje studie a ještě víc to rozporcovat a ještě do větších detailů jít a ještě jaké vitamíny a všechno se vyskytují v tady tom a tady tom a ještě co to všechno způsobí a k čemu ti to asi jako je. Někdo si jako někdy řekl, kdo vlastně vymyslel jako názvy vitamínu třeba, kdo vymyslel názvy nemocí, kdo vymyslel názvy dnů, kdo vymyslel prostě názvy jídel přes den, jakým způsobem, jako, kdo to vytvořil, kdo vymyslel systém 8 hodin práce, prostě, že je to právě to nejlepší, kdo to tady všechno jako prostě zažil, nebo to vzniklo, samo příroda to udělala, prdy, jo, to neudělala příroda. To se prostě jako vymyslelo v té společnosti, která postupně právě se devastuje tou vlastní prorůstovou formou té mysli, která pořád se ptá dál a pořád žádá další a další a další vlastně oběti na principu toho růstu a výkonu a samozřejmě nepochopila jako jediná na světě, že jediná cesta vlastně toho trvalého, kvalitního bytí je v homeostázi, v rovnováze, tak jak v přírodě je prostě noc, den, doplňuje se to, není to v dualitě, není to v konfliktu, ale v doplnění, rovnováha, nádech, výdech, rovnováha, aktivita, relaxace, rovnováha. Už jste někdy viděli, že prostě by lev permanentně prostě jako lovil a jako do nekonečna vlastně by jako se nějakým způsobem aktivně projevoval. Ten 20 hodin prostě relaxuje po tom, co udělá nějaký výkon, protože ví, podvědomně to ví, intuitivně to ví, na principu limbického mozku to ví, že prostě jako to tělo relaxovat musí. Ale my nerelaxujeme vůbec. My vyžadujeme aktivitu furt. Furt bychom prostě tvořili, furt bychom prostě jako rostli, furt bychom prostě jako něco dělali a to je jedno, jestli ve smyslu práce nebo jako úkonů kolem baráku, zahrady toho a toho, ale právě na té mentální úrovni, kde ten plebs, ta aktivita vlastně nekončí nikdy. Ty myšlenky jsou vlastně v takovém obrovském množství, že oni neskončí nikdy. A jestliže neskončí nikdy, tak máte permanentní sepnutí takzvaného sympatiku, sympatické neboli aktivní části centrální nervové soustavy. Ta se spojuje s čím? Ta se spojuje s produkcí kortizolu, s produkcí stresového hormonu. Jestliže máte pořád spuštěnou produkci kortizolu, tak samozřejmě máte pořád permanentní problém s vaší metabolickou reakcí, s vaší imunitou, s vaším spánkem, protože kortizol vás nenechá spát v žádném případě. A nechápete, čím to je, když se dobře stravujete, když už ji dobře dýcháte, všechno vlastně jako měníte, ale z myslí prostě jednoduše to nikoho nenapadlo, že by to mohlo souviset. Proto je velmi důležité dávat si tam jednoduchost a ubírat si těch věcí. Proto jedno z těch mod toho těch pěti pilířů, že méně je více. Proto je jedno z těch mod pěti pilířů, že je jemně, ale funkčně. Protože samozřejmě, pokud na sebe budu pořád náročný, tvrdý, sebekritický, brutálním způsobem prostě jako v nepohodě, tak samozřejmě jediné, co se mi prostě bude dít, je to,
že mi to ta příroda dřív nebo později v tom, že mě bude chtít uvést do té homeostáze, dá najevo. A pokud to neslyším, tak mi prostě do té postele položí. Dřív nebo později si tam prostě lehnu, i když si moje mysl myslí, ne, to ještě tady to udělám, tady to ještě udělám, tam to ještě zařídím, to ještě potom, a potom si odpočinu, jo? Ale člověk ani neví, jak má odpočívat. Proto je dobré začít kultivovat a mentálním tréninkem začít prostě tu mysl místo toho šíleného, prostě objemného pána přeměňovat na ten jednoduchý, naprosto úžasný nástroj, kdy pokud já tomu podvědomí v tom podpalubí té mojí lodi, jako ten vědomý kapitán, dám signál, tak hoší, jede se tudy. A jo, jasné, potom si vykládej. Takže ještě jednou, jede se tudy. A až jim to řeknu po 150 tisíci a už nebudu ten netrpělivý Jouda, který prostě pořád spěchá, aby už to bylo, protože prostě potřebuje nějaký cíl a dojde mu, že ten život sám o sobě je celý cíl ve smyslu funkčnosti a trvalého prostě spokojení vlastní energie, vlastního nastavení, vlastní nálady, vlastního zdraví, tak pak naprosto v pohodě a v tom uvolnění, proto je důležité to vnitřní uvolnění, ne ten tlak, ale to vnitřní uvolnění. A v tom uvolnění se začne pracovat. Ne, že přestanu jako všechno dělat a budu žít v nějakém umělém komfortu. Tam musí být určitý diskomfort. To je ta horméze. Ten diskomfort, který je akutní, krátkodobý, jemný. Což je třeba u otužování, redukovaného dýchání, pustování a tady těch třeba práce s myslí tímto způsobem. Protože díky tomu, že vy té mysli budete říkat, ty vláho, tak jako teďka to uděláme jinak a ty jako prostě já na tebou vyhraju. Samozřejmě nevyhrajete. Ale když přijmete všechny ty negativní myšlenky, všechny ty hnusy, které vlastně jako vám tam ta mysl vytváří, a přijmete je za své a řeknete, jo, OK, tak jako jste tady holky, ale mě zajímá jenom jedno. Mám energii. Třeba můj myšlenkový vklad, jo? Dám příklad. Mám energii, protože permanentně třeba řeším to, že jsem furt unavený. Jo, může to být můj problém jako příklad, jo? Znovu tam přijde, no ale ty nemáš energii, ty jsi jako úplně v říti, kamo. To jako prostě tady ty věci, jako to není pravda, to si vykládáš. OK, rozumím, jo, fajn, v pohodě, ale já mám energii. A samozřejmě, pokud bych dělal jenom tady toto, a jenom ten myšlenkový vklad bych tam posílal, a u toho seděl u té telky, a žral bramburky a pil prostě pivečko, tak se toho pramálo stane. Proto nefungují vision boardy a vizualizace sami o sobě nemohou. Protože pokud tu psychosomatiku nespojím s biochemií, a ta biochemie, to je vlastně to chování, ty 22 000 krát za den, to dýchání, propojení dýchání a pohybu, propojení vlastně s tím příjmem a propojení vlastně jako toho systému jednoduchého do každodenního dne, tak pak se začnou dít věci. To tělo se uvolní, stotožní se samo se sebou, začne žít reálně prostě v té přítomné změně, přestane ho zajímat ty myšlenky, protože konečně si přijde na to, že ono není ty myšlenky. Že ono je právě tím pozorovatelem. Tím, který může v tom naprostém klidu ty myšlenky pozorovat. Úplně v klidu je přijmout, protože prostě jako ví, že ho zajímá jenom ta jedna, kterou si jasně nastavil a které tu energii dává. Protože ví, že pokud to udělá, tak ti borci v tom podpalubí řeknou, aha, ty vole, tak to on už říkal jako tolikrát, tak asi jedem tudy. Jo, tak jo, no, tak to tam prostě pustíme a pojedeme teda tudy. Takže ta metoda vědomého kapitána je jednoduchý princip. Není to nic novátorského. Není to nic, že abych tady objevoval Ameriku. Já prostě někdo se snaží říct, jako, že ty věci už jako vymyšleny byly. No jasně, že byly. Ha, to je jasné. Tak jak prostě byly vymyšleny, prostě, že cesta je cíl, v jednoduchosti je síla, že trénink dělá mistra, to všechno už bylo vymyšleno. Ale kdo to dělá? Kdo to dělá? Nikdo to nedělá, všichni to melou prostě, ale v aplikaci to nikdo nedělá. Stejně jako já můžu 100krát říct do skupiny facebookové, že prostě jako je fajn, když ti lidi z druhé strany budou reagovat na ty naše příspěvky, protože se to zobrazí více lidem a můžou být součástí té energie, která se prostě potom organicky projeví na větší množství lidí. Kolik lidí to udělá? Je to otázka, kolik lidí se tam reálně projeví, kolik lidí se vlastně jako vyjeví v tom prostoru, aby aplikovali, aby aktivně zasáhli prostě do té změny a kolik lidí jenom bere. To je vlastně ta věc. Vždycky vlastně ta energie bude fungovat homeostaticky v té přírodě. Proto pokud berete, máte dávat. Vždycky. A vy vždycky získáte víc, když dvakrát dáte. Dvakrát dejte a jednou vemte. Tak to prostě funguje a potom ten systém vás dotuje, ten přírodní systém té homeostáze, té rovnováhy vás dotuje sám. Pokud člověk sobecky bude jenom brát a bude si myslet, že prostě jako nějakým způsobem vyhraje, jenom tím, že prostě jako si tam veme a bude spokojený, nikdy nebude spokojený, vždycky tam bude nedostatek, protože samozřejmě ta homeostáze, ta rovnováha není naplněna.
a cítíte jenom prostě to ego a cítíte vlastně jenom tu vlastně dopaminovou prostě mršku, která nám tam potom dělá ty výkyvy, té manie o deprese. Proto je velmi důležité vlastně chápat, že reálná aplikace vždycky spočívá v opakovaném tréninku. Jestliže chcete změnit stav vaší mysli, tak zkuste, já neříkám, že musíte, a v žádném případě, pokud budete muset, tak to neuděláte, protože jako ta volnost v tom, že jenom můžu, mi dává možnost prostě jak s ním pracovat odlišně. Zkuste si to ve vlastních životech i pozorovat, co ta mysl bude dělat, jak bude znehodnocovat vaši snahu měnit to pro vnitřní prostředí, tu kultivaci vašeho vnitřního já, tu kultivaci vašeho mentálního prostoru a změny, jak bude říkat, že to vlastně k ničemu není, jak bude říkat, že vy vlastně jste nemocní, tak co jako chcete. Kdybych já prostě poslouchal to tělo pořád ve smyslu toho, co si o něm myslela moje hlava, a moje myšlenky, které říkali, kamaráde, tak to je v prdeli, ty jsi, vole, jako jiný, všichni jsou kolem zdraví, ale ty máš hypokalemii, ty jsi jiný, vole, ty máš hypokalemickou familiární svalovou periodickou obrnu, pozor na to, to jako není jenom tak, to jako, to je hrozné. A tady toto, to jako tě dělá úplně odlišně, než všichni ostatní jsou. A toto, kdybych já přijal za své, tady tento princip, tak bych byl ve stejné prdeli, jak jsem byl těch 38 let, kdy jsem to za své přijímal. A kdy prostě jsem netušil, že to je jinak. Kdy jsem prostě tu důvěru poslal směrem od toho těla, pořád směrem ven. A to tělo vlastně jsem nechával prostě úplně bez pozornosti jako tam být, protože jsem v té přítomnosti vůbec nebyl, nevěnoval jsem se mu a nekultivoval jsem ho. Ale ne na fyzické úrovni, ale na té mentální a dechové. Na tom chování k sobě. To znamená, důležité je změnit příčinu. Změní-li se příčina, změní se důsledek. Pokud chcete vyřešit důsledek na důsledkové úrovni, tedy na fyzickém těle, nemáte ho jak změnit. Změňte příčinu, změňte důsledek. Změňte prostě jako prostředí své vlastní mysli, kultivujte ji, zjednodušte ji a zjednoduší se prostě princip práce s vlastní psychosomatikou. I pokud změníte prostě prostředí vlastního dechu, zjemníte ho, nebudete prostě očekávat permanentní výkon, protože vaše tělo prostě touží, tužba je tam obrovská po výkonu, vykašlete se na to, protože stejně to je k prdu a ve výsledku v tom hrobě to neocení vůbec nikdo. A je daleko důležitější prožít si ten život v přítomném bytí toho spokojeného prostě souznění, že mě fakt zajímá ta cesta, tak jako u té hudby, kdy vlastně hudba nemá žádný cíl, ten samotný proces té hudby je cíl. Tanec nemá žádný cíl, samotný proces toho tance je cíl. A proto samotný život přece může být cíl. A samotný proces toho žití může být cíl a jeho kvalita. V té jednoduchosti, v té jemnosti k sobě, v té úctě a respektu a v té důvěře. Protože ta důvěra, když se obrátí vlastně jako dovnitř a uvěří to tělo, že je schopno opravdu kultivací své mysli a dechu a toho fyzického já změnit realitu, tak samozřejmě se stane středobodem toho zájmu, začne prostě z toho velmi, velmi značně profitovat a samozřejmě se mění ta funkčnost a tady těma věcma si nemůžete ublížit. To nejde. Jemným způsobem chování k sobě v úctě a v respektu k vlastní mysli, dechu a tělu se nelze ublížit. Tam je jenom win, win, win. Samozřejmě pokud to člověk bude řešit z principu ega a bude chtít jenom prostě proto, že jako tak teďka seknu se všema lékama, co jsem bral a jako prostě bude to všechno jinak, tak samozřejmě to zase není dobře. To nikdo neříká. A je to prostě samozřejmě věc, která je nutná v tom pozvolném, velmi pozvolném přístupu obměny jedné věci za druhou. Není to o tom, že prostě najednou jako se rozhodnu a jako teďka všechno se všim seknu. To nikomu nepomůže a nikomu to neprospěje a nikomu to nedoporučuju. Je to vlastně o tom pomaličku a pozvolna pozorovat, jakým způsobem vlastní prací na sobě můžu měnit kvalitu svého života, své nálady, své energie, svého mentálního a fyzického zdraví a jak si sebou sám prostě můžu prospívat. Je to prostě věc, která nějakým způsobem jako funguje, ale nikdy nebude fungovat v tlaku a nikdy nebude fungovat za týden nebo za dva, jenom protože se rozhodnete, protože jste se o sebe 30 let nestarali, tak teďka za dva týdny prostě jako vyřešíte všechno. Prdy, nevyřešíte všechno. Prostě jednoduše to trvá. Ale to, že to trvá, je právě to kouzelné, protože v tom je vlastně možnost funkčně se o sebe starat po velmi dlouhou dobu vlastně života a neočekávat, kdy už to bude jako lepší, kdy už se vlastně zase na sebe můžu vykašlat, protože prostě se na sebe vykašlat už nebudete chtít, protože do toho hrobu prostě přestanete spěchat, protože si to tady prostě budete chtít užít a protože prostě jednoduše se to dá užít jenom tak, že na sebe přestanu tlačit, že prostě to rozvolní a že tam nebudu mít očekávání, ale že jenom pozorně ve všímavosti začnu jako ten pozorovatel, jako to tělo, to moudré tělo v jednoduchosti fungovat tak,
abych vlastně se nestotožňoval s těmi myšlenkami mimo přítomnost, ale abych právě jim dal možnost, ano, přistupte, ale můj zájem a můj záměr je jeden, tento. A to je ta metoda toho vědomého vlastně kapitána, ta, kterou jsem tady zmiňoval, a ta, která v jednoduchosti, proto je to jeden jediný slide, není to žádné prostě jako složité chápání. Je to prostě metoda vědomého kapitána, jednoduchá technika, jedna myšlenka, takzvaný myšlenkový vklad, který stojí v té deltě, můžete potom tam klidně vnášet prostě do toho, jinak deltu nedělejte častěji než jednou týdně, pokud ji děláte, tak ji neprovozujte častěji, není to vůbec nutné a už vůbec nevhodné. Takže prostě jednoduše pracujte s tím dle vlastního uvážení a bavte se tím, jako malé dítě se tím začnete bavit. Pokud to člověka začne bavit, tak prostě se začne přestávat být důležitý a přestávat hodnotit pořád někoho, jako jestli se má chovat tak nebo onak, jestli má mluvit tak nebo onak. Prostě mu to je jedno, protože ho zajímá ten jeho prostor a potom se najednou začne vytvářet ten krásný prostor i kolem. Protože to uvolnění z vás lidí cítí. Cítí prostě jako to, že najednou prostě jako, jo, je to jako takové jako bez postranních úmyslů, že je to prostě všechno na férovku, jako on to řekl, on to fakt řekl, ty vole, jako si až prdě, ale to se ale neříká, ne? Jo, proč jako, kdo mi to jako zakáže, že jako já budu něco říkat, nebo nebudu někdo něco říkat. To je právě to, že ten prostor se čistí automaticky, nikomu to nevyhovuje, tak jemu s úctou a s respektem poděkuju prostě a není to pro něho to moje prostředí, je to v pořádku. Tak to prostě má fungovat. Prostě člověk si přivolává prostě nějakým způsobem lidi, se kterými potom rezonuje, anebo ti lidé rezonují s ním, a nebo s ním nerezonují, a pak ten prostor přirozeně opustí. A je to úplně cajk, když prostě jako, no problém, jo. Tak to prostě v té volnosti a v přírodě má fungovat, že ta energie je jenom jedna, jedna jediná. A když se prostě zjeví, když se nějakým způsobem probudí, v tom zdroji vlastně jako krásně prostě v tom těle, na tom úrovni toho volného bytí se vlastně vyjeví, no tak potom jako to kvete. Potom prostě najednou ty masky se shodí, přestaneme si tady hrát na nějaké dospělé, strašně důležité lidi, ale začneme si prostě hrát jako malé děti, které jako jediné jsou ještě v tom světě normální do těch 6 let, prostě dokud je ta společnost úplně nesejme, prostě do té nevědomé mysli a začne to být fajn, jo, prostě hrajeme si, Ježíš Maria, teď to je prostě super. Takže proto je velmi důležité opravdu aplikovat. My jsme s Peťkou samozřejmě i vám vděční, protože to, že to můžeme dělat, to, že se prostě jako tím dá i uživit a že ta energie i v nějakých formách vlastně toho setkávání, ať už online podobě, nebo vlastně, jak jsme říkali, na těch rusavách, které jsem tady zmiňoval na začátku, kde tady na tom odkaze 5pz.cz/rusava1, jsme říkali, že jsou poslední možnosti, jak se s náma vidět vlastně na podzim, kdy jsou tam z těch 5 termínů vlastně poslední 2, všechno ostatní už je out, vyprodáno a v těch posledních 2 termínech jsou nějaký posledních pár míst. A samozřejmě je velice důležité vlastně pro vás, opravdu když přicházíte, tak potom si uvědomit, že je fajn něco si poslechnout, ale že je ještě lepší prostě to potom aplikovat v tom vlastním životě. Je to prostě super zábava, když to člověk začne fakt dělat, ale když na sebe nebude brutálním způsobem prostě náročný a nebude chtít stihnout všechno, ale když tomu dá tu volnost, dá tomu tu jemnost, dá tomu tu posloupnost, pozvolnost, souvislosti, klid a prostě přestane už spěchat na nějaké posrané techniky, prostě aby jako zase další a další a další měl, ale začne kultivovat jednu. A tu jednu techniku vykultivuje prostě tím tréninkem to naprosté dokonalosti v tom, že ona začne fungovat. A to ne, že ona by byla perfect, jako dokonalá, ale jenom protože se stane přirozená, spadne z toho vědomého do toho podvědomého já, naloaduje se tam jako software a stane se součástí vás. Je to prostě věc, která je prostě k nezaplacení a která potom z toho života dělá novou kvalitu. Je to věc, která prostě, když se propojí ta psychosomatika s tou biochemií a udělá se z toho prostě to pucle toho spokojeného těla na všech úrovních, ať už fyzické, mentální, energetické, emoční nebo vnitřní, duchovní, duševní, je to úplně jedno. Tak to potom dělá prostě v té jednoduchosti ten trvalý efekt vysoké kvality života jako takového. Takže nedělejme si to složité v té dospělé formě, udělejme si to jednoduché v té dětské formě. Je to prostě daleko lepší a daleko jednodušší, jo? A je to možnost. Takže tak. Mějte krásný večer. Já nevím, jestli tady prostě, protože bylo tady jako strašně moc různých věcí. Já když tak tam na to zareaguju později v těch slidech, teda v těch dotazech, které tam máte. Přeju vám, ať
v té jednoduchosti můžete být, žít. My jinak zítra, v pátek vlastně se odjíždí na poslední Rusavu tady tuto Květnovou a posléze vlastně se uvidíme, co se týče toho face-to-face na těch Rusavách a na různých dalších místech, až po prázdninách, po létě, protože prostě to tak je a to taky potom zjistíte, proč to tak je. No a tak, takže nezapomeňte, že radost dělat radost. Dělejte si radost hlavně sobě tím, že si zjednodušíte život, že spoustu trápení vlastně si jenom jednotnou uvědomit, že Eckhart Tolle říká, že lidský život je v principu vesmíru toto. Ještě jednou, je to jenom toto. Nic jiného to není. A my, naše mysl je schopna tady tohoto udělat jako neskutečné útrapy, neskutečné prostě trápení, neskutečnou prostě šílená muka, jo? Jenom proto, že tomu dává nějakou izolaci a důležitost úplně jinou, než vlastně v té jednoduchosti tam v té přírodě opravdu existuje. Takže radost dělat radost, mějte ji pro sebe a mějte krásný večer.